Sny na neděli, to byl film o tuberákách, to se točilo tady u Dobříše, bylo nějaký sanatorium tuberácký a tam hrál taky Jirka Sovák, Miloš Kopecký, to dělal režisér Vašek Gajer a já se pamatuju, že jsme tam leželi na nějakých lehátkách. Tam o nás nešlo, takže já myslím, že jsem byl nevyléčený ještě po skončení filmu. A no tak tuberák se mi hrál dobře, když jsem tuberkulózu neměl. Jirka Sovák byl v civilu takovej, on byl teda sebevědomý, jako vědom si své popularity, ale byl velice zábavný a vtipný. Já, ke mně se choval moc dobře celkem. My jsme byli, on odcházel z Horáckého divadla a já jsem tam přišel po něm, takže jsme vlastně, já jsem přebíral jeho role v Horáckém divadle, takže odtamtud jsme se znali trošku. No tak Miloš Kopecký se Sovákem si mě moc nevšímali, to byli páni mistři už tenkrát. I když s Mildou Kopeckým jsem se znal už za války. Tam hrál hlavní roli Eda Cupák, taky nějakýho tuberáka. No, on, Miloš Kopecký byl židovský míšenec jako já, takže my jsme sice spolu nebyli zavřený, on byl zavřený tady v Bystřici u Benešova, já v Německu, ale ještě za války, ještě na konci války a po skončení války jsme se nějak potkali, setkali, seznámili. Jo, když jsme tak jako dělali ty plány, co kdo bude dělat a tak a kam půjde k divadlu, tak jsem se s Mildou Kopeckým jako seznámil. No, tak Gajer byl dobrý, já jsem byl s jeho ženou v angažmá v Libni. Na jednu historku z toho filmu si vzpomínám, tam pacienti, vrchní sestra rozdávala chleba s máslem pacientům a myslím, že to nebylo máslo, že to byl nějaký margarin nebo co. A Sovák s Kopeckým si vymohli, že teda dostali pravý chleba s máslem. Prostě odmítli jíst nějakou umělotinu.